Ahoj, vítám vás u speciálního videa, speciálního ze dvou důvodů. Za prvé jsem v Hradci Králové a za druhé tady mám dvě speciální hostky. Zuzka, kterou znáte jako Molly v knize, a Dorotu, kterou znáte taky jako Dorotu. Nun! Dorotu Nun! Přesně tak. A možná vlastně třetí poznámka, toto video je bez střihů, takže všechno, co se nepovede, tady bude zaznamenáno. Holky, naleju vám čaj, abyste nebyli na sucho. Ještě jsem ti polil ten hezký stůl. Tak, dejte si na... Zaliju vám stůl. Nabídněte si. Tak a já se vás budu ptát postupně na otázky a vy budete odpovídat. Jednoduché, že? Vydáme. Takže začneme se Zuzkou, vždycky se zeptám na tu samou otázku obou najednou. Dobře. Pamatuješ si první knihu, kterou jsi sama přečetla? Pamatuju. A vím, že to byla knížka Harry Potter a Kámen mudrců a vím, že mi koupila mamka. Koupila mi hradecký knihkupectví, jmenovalo se Skipy a ta knihkupectví už dneska neexistuje. Ale vím, že mamka to viděla v pořadu sama doma. To Harryho Pottera nebo Skipy? Jo, Skipy ne, ale to Harryho Pottera, protože ho tam jako uváděli, že to je novinka, že to jako hodně čte, že to je jako senzace. A tak mamka řekla, OK, tak já ti ho koupím a ještě jsme spolu. Paráda. A u tebe? Slabikář. Jsme ho první nedostali, fakt jsme ho první nedostali a Dorota v té době uměla číst. A tak to dáme, ne? No pak jsem to dala, no. Takže slabikář. A v jakém roce asi? Kdy to bylo? Hele, já si pamatuju. Takže první třída nebo ještě dřív? U mě, nevím proč se ten slabikář dostal dřív, asi mi ho někdo jako daroval, když dával do školy. Podsunul. Já jsem měla podklad, možná proto, ale vím, že jsem ho přečetla asi v 6. 5-6. A ten první Harry Potter to bylo kdy vlastně? Já si myslím, že mě bylo třeba tak 10-11. No. Aby ho i zvládla přečíst, že jo, to není jako slabikář velký písmenka. Jasně. A myslím si, že jako než se k nám mohl přeložit a tak, no řekla bych třeba nějaká 3. 4. třída. Jo, to je ideální. Slabikář měl, ale to taky záležitost, že to nebylo jen klasický písmo, ale takový to psací, To že jo? psací, jo, To by trošku dávalo problém. To jo, no. Tak děkuji, jdeme na další otázku. Četli ti rodiče v posteli před spaním, když jsi byla malá? Jo, pamatuju si, že jo, vím, že mamka, protože mamka sama hodně čte, takže mě hodně četla před spaním, ale jako třeba něco konkrétního, to bych si asi jako nevzpomněla. Ale vím, že jo, že mě určitě četli. Od malička, úplně od malička. Já jsem totiž vnímala, jak mluvěj a dalo se mi číst úplně cokoliv. Otec říkal, že když nebyly knihy, tak vzal třeba kečup a složí. A Dorotka usne. Takže do dneška víš, z čeho se stává kečup. Samozřejmě, 40% Tady expertka na jídlo. Dorotka, jasně. No a potom mi četli knížky a pamatuju si, máma hrozně moc četla takový jako náboženský texty ve stylu antické mytologie, anebo třeba Bibli a takový. Takže Já jsem milovala tetišku, ty jeho báje. No, přesně, to je přesně ono. Teda holky odmala už u knih, je to jasné. Byl to osud. Byl to osud. Vychovali si nás. A máš hezký hrníček s malým princem. Jo, děkuju. Ukaž hezky na prodávali kameru. v Luxoru. No Luxor, reklama ne Luxor. To vypípáme. Tak, trošku dál od historie. Vybavuješ si nějaký film, který byl lepší než kniha? Takových asi moc není. Takových moc není, no, jako a zvlášť knihomolové obecně vždycky sepsnou samozřejmě ten film, protože nikdy nedokáže obsáhnout to, co knížka. Ale tak jako když se člověk odprostí od tohohle faktu a řekne si, přistupuje to nezávisle, což je fakt někdy těžký, ale dá se to. Mně se takhle líbil film Zlodějka, já jsem to dělala i na svém kanálu Kniha versus film, ale mně se nemůžu samozřejmě říct, že by to bylo lepší než film, ale pro mě byl film rozhodně zajímavější. A to protože byl tuším japonský a přitom ta knížka je psaná nebo situovaná do Velké Británie, do Anglie. Takže to mě přišlo hrozně zajímavé a to sfilmování celkově, ta hudba, mně přišlo natolik zajímavá, že jsem to nakonec zhodnotila opravdu, že ten film se mně líbil víc než knížka. To byl asi takový jediný případ, ale pak samozřejmě třeba teďka nedávno jsme se bavili o tom Danu Brownovi a jeho Infernu, o Siročné slečny Peregrinové pro podivné děti a to jsou filmy naprosto nesrovnatelný s knížkou. Spíš hollywoodský než aby jo, ale oni třeba úplně změnili ten konec toho Dana Browna. Já bych Dan Brown, tak si řeknu, tak proč to píšu, když mi ten film sfilmujete úplně jinak. Ale on tam byl podepsaný jako... Autor, ano. Jako prostě scénář. Tak to dali víc americké. U mě se to stává často, že se mi líbí normálně
normálně film víc než kniha. Možná to je tím, že otec dělá u filmu a já to jako vnímám potom, jako, že ten film je prostě jako dobrý. Já nejsem tak velký fanda Harryho Pottera, mě všichni zabijou. Na Fera čekám, jak na mě něco přiletí, třeba rajčata. A tím pádem se mi film Harry Potter líbí víc než kniha, protože ty knihy jsem tak jako nejsem tak jako nadšená. A tak ty filmy jsou asi dobře na to. No jasně, hlavně prostě zvládneš Harryho Pottera za večer. Jako, jo. A potom mám ráda Pána prstenů, protože prostě to je jako Pán prstenů nalítnou, geniální. To jsem neviděla ještě ani. A můj oblíbený, já mám hrozně ráda knihu Jeden den, One Day. Molly máte taky tam někde v knihovně. A to má strašlivě krásný filmový zpracování. S tím, že tam je taky jiný konec než v té knize. A já ten konec v tom filmu mám radši. Dobrá. Jdeme dál. A který film byl naopak nejhorší? To už jsi zmínila. Jo, no teďka v té poslední době mě teda fakt zklamaly zrovna tyhle ty dva. A jako nejhorší, takový hrozně jako silný slovo, že jo, nejhorší. Ale to jako no, co tě úplně zarazilo, jako, jo, no, tak prostě, to bylo totálně jinak. Jo, tak to bylo totálně, to nebo asi... tam dali třetinu z toho. Jo, to asi ne, nebo si nevzpomínám, protože já zase tak často jako do kina nechodím. Já nejsem úplně jako, než bych nebyla filmový fanda, nebo že bych se ráda nepodívala na film, to ne. Ale prostě úplně tak často. Takže to fakt nedokážu srovnat, to zrovna nevím. Dobře. Norský dřevo. Na Fera. To jsem neviděla. No, tak kniha je super, audiokniha je ještě o level lepší než kniha. A pak nastává prostě totální fail, kdy Japonci zkoušejí natáčet. Jako. a fakt ne. A nejde jim to. Jako magický realismus prostě ne. To se schválně podívám. Ne. Ale takhle jsem slyšela o Eragonovi, že je strašný. To všichni říkají přece. Že knížka a že film je úplnej... Že teď jsou propadá. Knihy, víš co, ale... No. Takže to ne. Dobře. Preferuješ čtení venku nebo vevnitř? No tak to je mi zrovna úplně jedno. Jakože to, že správná odpověď. že prostě, když si tak je to jedno, nespíš já potřebuji mít takový trošku svůj klid, jakože na čtení, že nedokážu někdy úplně jako odfiltrovat se od zbytku toho světa. Když ta knížka třeba je trošku náročnější na čtení nebo něco a já se opravdu musím soustředit, tak to mi jde jako těžko, že spíš vyžaduju trochu toho klidu, ale si to vykonávání. Jasně. Já čtu i za chůze, takže já mám moc na koncentraci. Přechody a sloupy jsou trošku problém. Už je to lepší. Už je to lepší, zvyknu. Já jsem kavárenský povolec, takže já hodně čtu v kavárnách a spíš vevnitř, ale jako když je léto, tak to je barbarství. Takže mám super místo. Mí rodiče, když se dávno v nějakém sekáči antikvariát, ne antikvariát, prostě koupili postel a tu postel máme na zahradě. Takže si vytáhnu polštářky, lehnu si do zahrady a čtu, takže bomba. Já se nám přeruším, já se radši podívám, jestli natáčíme. Podívej. Střih. Ano, zbývá nám tam 2 minuty, takže dáme dohromady 2 kousky. Střík bude i nedobrovolný. Tak, kterou knížku si zatím nečetla, Dory, ale a stydíš se za to, že ještě k tomu ještě nedošlo. Tak já jsem třeba nepřečetla toho Harry Pottera, že jo? Nebo určitě mám mezery, i co se týče nějaký jako klasiky. Klasiku taky ještě nemám úplně všechno. Ale ten Harry Potter mě napadá, že to fakt jako četli všichni, to ovlivnilo celou generaci a jinak něco, za co mě jako lidi. Teďkon mám nově Zlodějku knih, která je taky tak jako populární. Tak to. Super, to jsem někdy, a ta pevná vazba, ta ještě buclatější prostě a to je jako pořádný kus knihy, no. Ale mně se to líbilo, bylo to netradiční a bylo tam fakt takových pár jako wow momentů, jakože tyjo, tak. A to se mě na tom líbilo, že mě to pořád překvapovalo, to prostě je vždycky super, že jo. Tak a ty, Molly? Knížka, kterou si stydím, že jsem nečetla, jo? Tyjo, to ani tak nevím, ale vím, že jako hodně lidí četlo a je to taková klasika a já jsem to nečetla a to je Na západní frontě klid. Ajaj. Taky se přidávám, mám jí doma. Kde to sedí? Čeká na mě, ale přijde čas v novém roce. To je fakt jako, co jsem nečetla, co jich asi měla. Baví. Nečtěte si to. Dobrá, dáme další otázečku. Která kniha byla nejhorší, co jsi četla, a nebo tak hrozná, že jsi ani nedočetla? Jestli se dá takhle říct, takhle silně. Mám pravidelnou kategorii, kde udělám si Vukovi reklamu, kde mluvím o knížkách, které ani nedočtu a nebaví mě. Takže vyloženě nejhorší si asi nevzpomenu, ale těch špatných knih je tam poměrně dost.
Takže najdou se. Ježišmarja, no. Ty jo, tak to je dobrý, protože já buď mám tak dobrý čuch na knížky, nebo si pak vybírám jako věci, o čem tuším, že se mně budou líbit. Protože prostě já jako, že by se mně stalo, že jsem něco nedočetla, tak to třeba jako jo, ale ne z úplně důvodu, že mě to tak zase jako nebavilo, že jsem si spíš řekla, hele, je tady něco jiného a najednou mi to odvedlo pozornost a já jsem na tu knížku třeba zapomněla. Tyjo, já asi nemám žádnou, že bych řekla, tyjo, pane bože, to se je, nedá pane bože, tak tohle musím vyhodit, jako. To v té knihovně ani nemůžu nechat, jak to bylo strašný. No tak nic takového nemám, jako no. Já jo. Kamarádky od nějaký Doroty Held, to je jako Sex ve městě v německém podání. To jsem dala asi 50 stran, a vy jste rozdělili do takových 2 hnusných sloupců. To si tak uvažuji, která byla fakt nejhorší. A co 50 odstínů šedí? Já to dočetla. Četla jsi? Hele, já jsem to četla, ale z toho důvodu, že prostě jsem chtěla vědět, proč potom lidi tak šílejí. Protože občas jakoby vidíš, že knihu a všichni říkají, hele, to si musíš přečíst, to si prostě musíš, to se ti bude strašně líbit, to je super. A já jsem v té dobu, když byl ten boom, tak jsem pracovala v knihkupectví. Takže všechny ženský si proto prostě chodili a hrozně to chtěli. A já, tak musím přece zjistit, jako, o čem to je, nemůžeš prodávat a nevědět, co prodáváš. Tak je to jakoby, já jsem to četla, ale já si myslím, že ono totiž jednu chvíli tu knížku lidi milujou a pak najednou začnou říkat, ježiš, to je brak, prostě, to je takovej brak, jak jsi to vůbec mohla číst, to je tak nechutný, že jsi to vůbec mohla přečíst. Ale to prostě pak říkají třeba lidi, co to v životě nečetli. To jsou pak lidi, kteří si udělají názor, jenom aby byli proti, bez toho, aby měli svoji vlastní zkušenost a udělali si svůj vlastní názor. Což mně přijde, že je snad nejhorší druh povrchnosti, jaká vůbec může být. To nedělá jenom u knih, ale... To je úplně u všeho. To prostě, to je fakt, s tím se setkáte v životě, všude, ale tohle mně přijde tak povrchní a tak jako úplně, ale lidi to dělají. No to tak. Mně se dokonce 50 odstínů šedí, já jsem někomu půjčila ve třídě s tím, že... A ztratilo se to. Ztratilo se to. A 2 jsem potom prodala do nějakého antikvariátu, říkám, tak to doma mít nebudu. Já mám 1 a 2 a právě tu 3 už jsem ani nekoupila. Jo, přesně 1, 2 a 3 už jsem to už říkám. Já jsem si řekla, jestli Anastázia ještě jednou vzdychne, tak to vyhodí. Mám vnitřní bohyně. Jen roztancuj se ve mně. Tak děkuji za názornou ukázku. Pojďme dál. Jaký je váš názor na paperback, hardback, e-knihu a audioknihu? No tak hardback se snažím kupovat u knížek, které jsou jako že ala hodnotnější, jakože na klasiku se to asi hodí, že je v tom pevným, ale jako prostě je to knížka, od které já chci, aby mě nějakým způsobem vydržela. Když je to paperback, tak ten si beru na dovolenou, je to super kvůli váze, samozřejmě, takže to jako se určitě vyplatí, ale nemám s tím žádný problém. Audioknížky jsou super, ty jsou fakt super. Až na to, že já jich nejsem schopná jako poslouchat, já prostě nejsem schopná se soustředit a nemám tak dlouho, třeba jsou lidi, co to poslouchají, když jdou do práce, někam dojíždějí, mají to na delší dobu, tak si pustí tu audioknížku a vlastně čtou, tím využívají ten čas nějak jakoby jinak než tím řízením. Já tohle to nemám, protože prostě jezdím vždycky jen kousek, maximálně 30 minut. Pak jsou lidi, co si to dají do sluchátek autobusu, že jo? A to jenže mě tak zajímají ty ostatní lidi kolem mě, že já jakmile se koukám, tak úplně jako přestanu vlastně poslouchat. Jo, takže spíš takovou kulisu, přesně, ne? Takže úplně ztrácím tu niť. Takže audioknížky jsou super, jen bohužel já nejsem jejich fanda a e-knihy ty nevyužívám vůbec. To jedině v případě, že mě pošle jako nějaký nakladatelství tu, jak bude vypadat ta knížka, no vlastně tu knížku jakoby v tom PDF, nebo jak to říct, tak to je jediný jako důvod, nebo taková věc, kdy se k tomu jako dostanu, ale jinak e-knihy jdou úplně mimo mě, to vůbec, ne, jako že bych si sama někdy koupila. Všechny knihy v hardbacku. U mě, když teda musím koupit anglickou, tak ho ten paper. E-knihy vůbec, jenom přesně stejně, když přijde nějaký jako recenzáky ještě předtím, než vyjdou, tak ano. Jinak e-knihy dobrý na školní materiály. Já většinu školních materiálů dostávám jako e-knižky. Jo. Prostě jako kup si Beowulfa nebo sežít ho takhle. A audioknihy, já jsem strašný fan audioknih. Já to jsem schopná hltat pořád. Já hodně poslouchám i jako YouTube videa, ne úplně koukám, ale poslouchám. Poslouchám hodně i jako hudby a potřebuji nějaký šum. Takže audioknížky u mě jako jedou. Tak to já si pouštím jazz nebo electroswing.
Jo, no, tak jako to miluji taky. Ale prostě možná dám do pozadí nějak. No, ale já mám často jako... Jo, fakt jako... to nenávidím. To je strašný. Ale audioknížky super a hlavně třeba, když máš nějakou jako dlouhou, tlustou klasiku, který si říká, tak to úplně jako nebudu tahat a nevím, jak kdy to přečtu. No, audiokniha musí mít nějakou dynamiku, určitě je to někdy, aby si jako... A hlavně audioknihy už mají trošku jako nakročeno k tomu divadlu. To mě jako docela... To je taky zvláštní, ty audioknihy vlastně se vydávají ale jako drama, že tam je potom, že tam jsou různý hlasy, které se střídají a takhle, to takhle dělali jako Harryho Pottera. Udělali vlastně, že jo, takhle, že ho jakoby nečetli, ale že to bylo jako hra. To mám ráda. No a třeba já dokonce mám některé knihy jako dvakrát, že si je koupím v audioverzi i v knižní. Třeba knihu Potichu od Jaroslava Hrudíše, která je úplně moje jedna z nejoblíbenějších. A tam má tu audioverzi, kterou namluvil Krajčo. A dokonce tam i zpívá. A to je takový ty texty, jak úžasný. Zpívá, nebo... Ne, to je z té knížky právě použitý. A je to úplně úžasný. Třeba Norský dřevo je podle mě taky možná jako o level lepší než ta kniha. Jako. Takže... Dobře. Tak je nějaká postava v knize, kterou byste nenaději praštili? Do tváře? Nebo jinam? Já jako mám. Aha, u těch young adult knížek to je hodně holčičích hrdinek. Tam je spousta takových ufňukaných. Takže nějakou holku bys... Tyjo, já kterýma bych úplně prostě zatřásla, řekla bych, ty se teď holka vzpamatuješ, nebo bude zle. A tak ty jako mám. A pak vím, že ten dojem mám s paní Bovaryový. Ježíš, to je tak ufňukaná nána. Bože, to když jsem to četla, tak jsem úplně říkala, holka, ty se běž zastřelit. Ty se běž, jako nakonec, jako asi víme všichni, jak to dopadne, že ona se otráví a to. Tak jako to jsem byla fakt šťastná. Fakt jsem byla, že se otrávila, ta si to zasloužila. Nečtěte paní Bovaryovou. Život milý. Když chcete maturovat, klidně si ji přečtěte. U mě, no tak třeba u těch 50 stínů šedí. No tak Anastázie, ples. A ona si užila ty rány možná. Jo, ta by říkala, prosím ještě. Jí mlátila tolik, aby neprosila. Ale určitě jo, setkám čistě. Kor, když tu něco, co nepak kdo nebaví. Jo, i ty holky jsou děsně ufňukaný. A já třeba jako popravdě, já nemám ráda ani ten, kdo stojí v koutě kvůli tomu klukovi. Toho bych taky možná trošku on jako... je takový citlivý, no. Mě to u těch kluků přijde takový jako, aspoň trošku milý. Holky blbý, ale u kluku je to milý. Kluk je takový míňán. Ne, za mě ne. A to má být nějaký taky fantasy projekt. A tu Švábovou koupila i Kubu, i Argo. A má to nějaký, jako, budou se rvát. Psali, že to je nějak dobrý. Jdeme na další otázku. Kterou knihu určitě přečteš svým dětem, Zuzi? No tak určitě Harryho Pottera. Samozřejmě. Tak určitě Harryho Pottera, protože to si myslím, že to je fakt super. Jako knížka, jo, oni tady nečetli, jako si se lidi nekoukejte. Já bych jim možná pustil film. No. A pak takový ty klasiky, že jo, určitě bude nějaký krteček, když budou malí. Určitě bude nějaký pejsek a kočička. A... Už to bude nějaká nová verze. To nějaká upgradeovaná, nějaká 3D. Nebo něco takového. No, tak to si myslím, že určitě přijde. A já jsem měla hrozně ráda Madinku zachránkyni a Pipinu Houpačku. Pipinu Houpačku. U mě třeba tu mytologii od Petišky. Ano, Petiška. To mě hodně baví. Pište si. Země příběhu, která vyšla nově od Christopha Colfera. Jo. A to mě prostě úplně nadchlo. Že když jim budu říkat ty klasické pohádky, tak pak jim přečtu ještě tohle, aby to měli rozšířený. 365 králíčků, protože to jsem milovala jako dítě. Jo. To je takový jako dirty little secret. 365 králíčků je prostě základ. No a ještě jako já to mám hrozně moc. Já mám třeba československý zpracování pohádek, který ilustroval můj děda a to je strašná srdcovka. To je hezký. Takže to. Tak to budou tví děti jedinci, kteří si to přečtou. A pozor, je k tomu audioknížka k té knížce a můžu si poslouchat i ty pohádky, co tam jsou načtený. Na jedné straně česky, na druhé straně slovensky a pak ještě audioverze. To je hodně vymakané. To je super. Ale ono teď vychází pro ty děti taková spousta hezkých knížek, když se to jako umí zorientovat, tak si vybereš pro ty děti takový moderní, pěkný, i naopak zase takový hezký klasiky. Fakt spousta. Moje kamarádka Kata, tu jsme včera potkali, tak ta sbírá knížky z Baobabu. A je jí úplně jedno, že tam je krásný knížky. 3+, tak to už můžu. Jakože ta fakt jako sbírá tyhle ty dětský knížky, medvídek, který nemohl usnout, žvejkačky a podobně. A to je jako... Oni jsou graficky božský.
A ten pán, který má 8 dětí, je založil. No, oni jsou fakt krásný. Ty dětské knihy, jak jsem ukazoval i v minulém videu, tak jako stojí za to. To i já chci jako... Jo, přesně, to jako i pro dospělé, jako že si to užíváš, že to nemůžu koukat na bychličku, ona tam recenzuje s tou svojí dcerkou a já úplně, to potřebuju. Nemám dceru, ale chci to. Pro recenzovat podobně. Tak no. To, že chodíte do knihkupec, se říkáte nějaké dětské knihy a kolik je vaší dcerce? No, 23. Jsem to já. Vlastně jsem to já. Dobrá, teď taková hlubší otázka možná. Existuje kniha, se kterou se stotožňujete? Ať už na základě děje, nebo místa, lokace, nebo těch postav, nebo jenom jedné postavy. Nějaký si vás spojuje něco? Jo, já miluji PS od Ani Geislerový, chci hrozně kamarádit s Aňou Geislerovou. Ani, když se koukáš, chci s tebou hrozně kamarádit. Tak jo, Ani Geislerová pošlo na to video. Dvě média, máme spolupráci. Aňa Geislerová, já moc dobře vím, že pro vás chodí Instagram. Jo, to fakt je to je knížka, kterou já miluju, je opravdu moje jedna úplně top. Hrozně se s ní ztotožňuju. Fakt je tak dobrá, jo. A Aňa je úplně prostě, já jsem potkala na tom světě knihy, tak ona je hrozně prostě příjemná, milá, přitom taková zároveň obyčejně neobyčejná ženská. A mně se to vlastně prostě hrozně sympatická a to, jak to napsala, to prostě ta knížka o té hře je jako u srdce. Prostě fakt super, hrozně ji doporučuji, jestli ty něco, tak si ji určitě přečtěte. No, rozhodně má hezkou grafiku. Je vymazlená, jo, prostě. Má i audioverzi, kdybyste jako nestíhali. Jo, má. A namluvila ji sama? Jo, já si myslím, že jo. Jo, namluvila. Právě, že takže máš pocit, že vedle tebe sedí. Jako. Aňu, jestli se koukáš. Zavřeš oči a slyšíš Aňu vedle sebe. Jo. Já mám 5 knih, který čtu pořád dokola. Takže se jako stotožňuju hrozně moc s nima. Například? Právě ten jeden den, kde jako miluju tu hlavní hrdinku. Trošku se bojím, že to, trošku se bojím, že to bude takový ten můj život, že vystuduju to psaní a skončím v mexický restauraci. A potom hrabala Příliš hlučná samota, kde to je taková jako čistá deprese a takový jako uvahování, no tak to jako mám ráda. Potom mám ráda i ty bludy z nudy, z toho, že si občas říkám, že jako to skákání z té jedné akce do druhé a toho smutku. V tom se jako vidí každý, no jasně, ale v tom se trošku uvidí jako každý mladý člověk, svým způsobem si myslím. No já jsem to taky viděla. Tam ne do extrému až tak. No do takových extrémů asi úplně ne, ale jako trošku. A potom tam mám právě to Potichu od Rudíše, kde jsou tak skvěle vykreslený postavy. Bych chtěla psát jako on, takže já se v tom vidím jako ten spisovatel. Takže zase tady u něho se vidíš, jako, že tě motivuje, inspiruje tím psaním a... Jo. Takže... Tak je taky dobrá, jako to spojení s tou knihou. Tak a dáme si poslední otázku. Co právě čtete? Hashtag. Teďka právě čtu toho alchymistu, tu vyzvědačku od Koea. Vlastně zradky, ne? Jo, špionka nějaká. Jmenuje se, teď jsem to řekla, vyzvědačka. Vyzvědačka, jo, pardon. Kuba mě mate. Vyzvědačka se to jmenuje, ale já jsem to jako akorát otevřela jsem prostě úplně, přečetla jsem si z toho pár vět, protože jsem dočítala teďka ten Mrazivý oheň od Kubu. Takže... Jo. No, mě se neptejte, já jsem takový ten člověk, co má rozčtených strašně moc knih. Momentálně je to teda extrém, teď jich je rozčtených 15. Ale ono něco jsou z toho jako dramata a něco básnický sbírky a něco, vlastně každá je úplně jiná, takže já jako zvládám udržet pozornost u všech těch. Ale asi nejvíc teď čtu od Doroty Maslovský, což je polská spisovatelka, která je fakt hodně dobrá polská spisovatelka. Tak napsala román z New Yorku, což je trošku WTF, ale je to tak. A jmenuje se to Drahá, zabila jsem naše kočky. Jo, znám ten název. No, tak to teď čtu. A pak pořád jako trošku bojuju se 4 dohodama. Je to kratinky, ale. No je to kratinký, ale prostě je to motivační a úvahový a když máš přečíst 9, já bych Jo, jasně. Takže s tím a pak jako dalších těch XX, jako jo, takže... Ty a ty 4 dohody ty jsi poslouchala, nebo víš, že to dělá i ten Dušek na tom CDčku? No já se s Duškem znám, a náš kamarád mu dělal bubeníka a on má i divadelní představení. Takže to rovnou... Takže jako já jsem první viděla divadlo 4 dohody, takže až potom jsem si řekla, že to přečtu, protože to má strašně moc lidí to kupuje na Martinusu, jak jsem si řekla. No to je strašně oblíbená knížka. No jasně, každý to má mít knihovně. No, takže chci zjistit, jestli to je must i pro mě. Must? No jasně, must. Dobrá, tak já vám děkuji. Určitě se podívejte na videa u Zuzky a budeme tam mít za chvilku i video o
o knížkách, kvůli kterým jsme sem právě přijeli do Hradce. A samozřejmě na videa známe Doroty. Známe. To je naše celebrita. Tak děkujeme a mějte se. Ahoj. Čau.